náš souhlas bez jakéhokoliv omezení. Ano, a následující řečník, pan Zahradil, 2 minuty. Děkuji, pane předsedo. Já si pamatuju, že zhruba před půl rokem byly hlavním tématem škrty, dnes je to růst. Bohužel my nedosáhneme ani daňové disciplíny, ani růstu v atmosféře nejistoty, nepředvídatelnosti, kterou máme teď. Jistota a předvídatelnost, to je to, co potřebujeme nejvíc v tuto chvíli. A bohužel tato nepředvídatelnost a nejistota je způsobena vnímáním situace evropskými institucemi, komisí, parlamentem, námi. Před půl rokem pan Barroso mi z tohoto místa říkal, že Řecko nikdy eurozónu neopustí. A nyní někteří komisaři připouštějí, že by to mohlo nastat a že musíme mít plán B pro Řecko. Takže jaká je ta situace nebo jaká jsou ta prohlášení? To vidíme. Bohužel naše instituce ztratily schopnost reflektovat nálady veřejnosti v Unii a v těžkých dobách, jak vidíme ve Francii a opakovaně v Řecku, lidé hlasují pro silné národní lídry, aby našli řešení jejich problémů. A nestarají se o nás, o komisi, o parlament, Proč? Protože lidi už nebaví ty nekonečné ideologie o fiskální unii, kterou pan Verhofstadt se pokouší stále prodat a nikdo to nekupuje. Lidi to nekupují, takže prosím vás, přestaňme mluvit o těchto nesmyslech. Mluvme o realitě, nabídněme lidem něco reálného, něco, co jsme schopni nabídnout. Dělejme svou práci, dokončeme třeba například jednotný trh a připustme, že růst fiskální disciplíny že to jsou věci v rukou vlád států a nemíchejme se tedy do věcí, které jsou úkolem někoho jiného. Děkuji. Καλώς το βήμα την κυρία Νίκη Τζαβέλα για 1 λεπτό. Paní Niki Cavela má minutu. Děkuji, pane předsedo. Tato rada musí vyslat signál evropským občanům. Říci,